Tohle je ostrožka. Já jsem ji zkrátila. Chystám se ji totiž vysadit. Rostliny dýcháním přes listy ztrácí vlhkost. A aby se soustředily na zakořenění, tak je potřeba je zkrátit. Od nás ze zahradnictví vám často přijdou zkrácené. Pokud ne, tak to doma udělejte. Rostlině tím jednoznačně prospějete. A za 2 až 3 týdny krásně znovu obrazí.